OK, takže dneska si zahrajeme hru My Water Park. Budeme tady teda asi budovat nějaký park. Jenom mám takovou otázku, proč jsou to jako tanky. A co je jako tohleto. Ale asi můžeme jít začít. Dáme to někam do rohu. OK, už to nic není. Jenom co je jako tohle. OK, už nám sem chodí na skluzavku. Kam už to jede? Už si jedou ty peníze. Mám tady nějakou demo, mám tady nějaký slide, už nám to dělá tutoriál. Koupíme si další spiral slide. OK, máme tady další. Položíme to někam sem. Dneska budeme vydělávat fakt velký peníze, takže dokoukejte video až do konce. Máme tady další skluzavku. Už to docela jede, jako už nám tady docela jedou ty peníze. Máme tady vpravo i nějaký questy. Kam to už yes. Už jsem si to vybral a máme 1500. Jdeme tady ještě něco koupit za věci. Koupíme nějaký stánek a dáme ho tady před to takhle. To vypadá tak divně a to je jedno. Máme tady i... Co tady všechno je? Tady máme i dekorace, OK. Koupíme nějakou dekoraci, ne? Koupíme si lavečky. A nějakou tu trávu. Dáme lavečky tady před to takhle. Hop. Trávu dáme takhle. Co to je? Ale ty peníze jedou docela jako. OK, nakoupil bych další nějaký atrakce pořádný. I když tady nemůžeme vůbec nic nakoupit, protože to máme všechno vyprodaný. Musíme počkat minutu. Musíme nějaký upgrade. OK, koupíme upgrade. OK, koupíme upgrade. Ale tahle vypadá dobře, tahle skluzavka. Ty kokos, jedem. Jdem si vybrat nějaký peníze a jdem to utratit do nějakých atrakcí. OK, už jsem to resetovalo. Koupíme si tuhle tu broken slide. To je šílený, kámo. OK, jdem to sem dát. Ty kokos, to je jinak velký. Dáme to takhle dozadu. OK. Kámo, to je ale brutálně velký. Počkejte. Aha, to je z téhle strany. Tak to jo. Tak to sem budu chodit velkou dálku. Já to zdemoluju. A obrátím to, dá se to R-kem. Jo, dám. Počkat, takhle. To správně, jo. Dáme to tady. OK, to je docela dobrý. Teďka to mají takhle všechno poblíž. A máte nějaký questy. 1K. Počkat. Jo, to už máme. Dostali jsme další peníze za to. Ještě něco nakoupit. Ne, jdem dekorace. Skoupíme. Ty dekorace moc nepřidávají, ale koupíme lavečky. A koupíme... Co ještě mám koupit? Koupíme další broken slide, nebo si našetříme na třeba tohle kafe. Našetříme se na kafe. Okay, našetříme. Kámo, už nám to jako docela vydělává peníze. Naspamujeme tady ty lavečky. Ne, dáme to, aby to bylo hezký. Dáme si to třeba takhle. Jo, oni tady můžu takhle to. A pak se nám zvedají hvězdičky, ne? Tam mám 5. Dám si like. To nejde, aha. OK, máme nějaký ty peníze. Musíte ještě vybrat. Kafe stálo třeba 5000, takže na to třeba nafarmit. Ty kokos, ten tady jinak vyletěl, to taky zkusit. Ukaž. Ty kokos. Máme upgradey. To koupíme. Místo toho kafe to koupíme. Tak nám to bude vydělávat víc. Budu teda doufat. To je něco za Robuxíky, OK. Higher chance of better... Ne, to nebude kupovat. Tiny pack. OK. Ty máte i index, koho jste tady měli. OK, sami. Agendu. Jdeme tady něco nakoupit. Dáme. My na nic vůbec nemáme teďka. Já si našetřím na to kafe. Jakože někteří lidi tady mají fakt brutální. Kolik se vydělávají vůbec? Jako 226 000 tady má nejlepší hráč. Dneska by se mi hodilo aspoň 50 000 vydělat.
Dneska dáme 50 000, věřím. Když to hodně rozšíříme, tak by se to mohli dát. Tomu Chandler. No nic. Hotdogy. Nakoupíme ty. S těma hotdogama musíme nakoupit. Okay, nakoupil jsem jich co nejvíc. Dáme takhle sem. Ještě. Tak. Teďka to pojede. Okay. Ale tam mají jinak jako peníze. Co je až tam nahoru, jo. Okay, vyberám si peníze a jdem si nakoupit to kafe. Jdem koupit to kafe. Okay, máme kafe. A to je malý, ne? Jukám, to je malý. A to bude dávat docela dost, ne? Dáme to hnedka takhle. Dáme to takhle. To by mohlo vydělat docela dost. Ok, Chandler si tady nakoupil kávu. Upgrade stojí 50 000, ten dáme. Ten musíme dát. Jsou tady i trady. A potřebujeme třetí upgrade, ok. Vybereme tady nějaký peníze. Koupíme další kafe, viděl bych to tak, musím koupit další kafe. Hvězdičky se nějak nezobrazují. Ok, jdem koupit kafe. A další kafe, aby se nám splnil ten quest. Tak, máme tady další. Tohle tady máme docela dost. Buy wood pad, potřebujeme koupit nějaký dřevo. A to je v dekoracích, podle mě. Jo, to je tohle. Ještě potřebujeme. Jo, máme. Jdem to tady dát nějak. Kam to dám? Dáme to takhle, ne? No, se dá pomalu. OK. Za mě to jako docela dobrý. Ještě takhle. Se někde je ta tráva, ale to je jedno. A jinak je docela dobrý. OK, budeme doufat, že to dostaneme hodně peněz. Nebo spíš, že nám tady dají hodně lajků a bude nám se chodit víc lidí. Ale jako chodí nám se hodně lidí teďka, jak jsem to tady dal. Dáme to ještě takhle před vchod. Počkej, jsem pokazil. My máme ještě hot dog stánek. Ten dáme takhle vedle toho dalšího. OK. Teďka nám jedou jakože fakt hodně peníze. Jdeme se nakoupit. Koupíme něco novýho. Koupíme tohle bowl slide. Kam, to je brutální, ale. Dám, tak to je obří, ale. Dáme to takhle. Ale to je fakt obrovský. A tady uděláme nějaký pořádný ten. Tady dáme nějaký občerstvení a takovýhle kraviny. Ještě potřebujeme place 3 slides. Kam? Koupíme strom a lampy 2. A dáme to takhle sem. Jak se sem bude chodit. Tak to dáme takhle. Jdem do dekorací. Woodpad. To je woodpad. Nakoupíme jich pár. Koupíme nějaký židla. No židla. Lávky. Co ještě? Water tile. To je vodopád jako. Jestli to je vodopád, tak to je hustý. A to je jenom prostě voda nějaká. To je. Dáme to takhle přes vchod. Ne, kam on si do tohoto. Už to plaval borec. Tak to jo. No jako vypadá to docela divně, dáme se ještě ty lavečky, ty to zachrání. Ale tak dáme tu lampu, to je dobrý. Jdem si vybrat a jdem zase něco nakoupit. Co je tady pizza stánek nějaký, OK. Koupíme 2 kafe, no tak jedno, máme jenom na jedno. A to dáme tady. To vypadá docela dobře už. A ty peníze jinak jedou za ty vstupy. Za to jídlo 700 tady zaplatila Borka. Já srandu, ne? Koupit ještě něco pořádného. Ta pizza stojí 24 000. Za 2 minuty se to resetuje. Takže koupíme ještě tohle jeden slide a
Ne, nic nemáme už jinak. Jak je velký? Aha, to je obří. Co nám sem nevejde? Budem rozčísit pozornost, dá se to? 5K, to koupím. Ok, narveme se nějaký kraviny. Prostě tady všechno naházíme. Ok, jdem toho koupit co nejvíc. Tady třeba tohle, ještě si počkáte minutu. Jdem do parku. A jdem to tady naházet. Spirálu. Lavečky tady. Jednu teda. Jaký kit? Jo, to je tohle. Tak. To je jakože... Není to moc dobrý, no. To je pak divně a to je jedno. Musíme toho tady naházet co nejvíc. Co je tohle? Jo, to je to demolování. Ještě bych sem dal nějaký dekorace. Takže jdem nakoupit nějaký dekorace. Koupíme trám teda. Ok, nakoupil jsem všechno. A jdem to tady rozmístit. Udělám tady smajlíka takhle, ne? Takhle malinkýho smajlíka tady udělám. Ok, tak to je mega dobrý smajlík. Nejlepší smajlík. Tak teďka nám se bude hodně zákazníků. A jo, ještě je nedodělaný. Já bych řekl, že to je jako dobrý. Jo, až teďka máme ty hvězdičky. Máme 2 hvězdičky, ok. Like si nemůžeme bohužel dát. Upgrade a dostaneme nějaký dřevo dostaneme, ok. Jdem se kouknout teda do toho. A jdem to něco nakoupit ještě. Nic tady nemají skoro. Tohle koupím, tohle. Tady nakoupíme všechno, co můžeme. Ještě deklarace. Tak. Tak. Celý vykoupím. Strom za 7000? Co? A ještě v téhle jako hře. Jako no, v realitě bych to pochopila v téhle hře. Ok. Tak, kámo, nám se sem nic nevejde. Kolik to stojí? 75 000, na to nemám. Naházíme sem nějaký ty stánky, abyste měli jak najíst. Dáme sem nějaký ty lavičky. Tak, a tady vleze se, jo, vleze. A ještě tady dáme nějaký dřevo. Jo, tak to je mega krásný. To je úplně nádherný. A to udělám takhle trávu. Abych řekl, že to je jako úžasný. A ještě tady dáme takhle vodu. Ne, to není voda, to jsou nějaký ty kraviny. Ten smajlík se tady úplně ztratí, nebo ho takhle to. No, to je nádherný, bych řekl. 75 000 to stojí, si děláte srandu, ne? 75 000 a 75 000, ok. Teď něco nafarmíme teďka. Kolik já mám lidí? 50 skoro. Já už mám 50. 6 000 tady máme. 3 hvězdičky, takže teďka počkám chvilku a ozvu se vám, až to budu mít nafarmený. Ok, ještě nemáme těch 50 000, ale je tady nějaká bouřka. Nějaký alien. Asi nějaký, nevím, event, nebo co to je. Máme tady nějakou Popular Girl 1. Ona nám zaplatila 1000. Co za jídlo? To je mega dobrý. Má tady 53 lidí. Tak já se vám zase ozvu, chybí nám ještě 8000, až budeme mít těch 50k. Ok, takže upgrade už máme ready a máme těch 50k. A já si jdu teda ještě svět na mý největší atrakci, protože jsem na to zapomněl, že takovou mám. A jdem se tady svět, ok. Jakože nevím, na čem jedu, jako asi levitu. Ok. To bylo všechno. Ok, jak to jdem koupit? Odemknu se nám nějaký strom. A je 6-7 slide a crazy slide, ok. A burger stand a jakože hodně věcí se nám odemkne, tak to jdem koupit. Kámo, co to bylo za ty?
OK, takže já bych řekl, že pro dnešní video to bylo asi všechno. A jestli chcete další díl, nebo další sérii z téhle hry, tak jestli na tomhle videu bude 20 lajků, tak natočím další díl. Tak čus.